Nevadí. Zničujete se těch velkých bloků. Já jsem byl za tebou a najednou jsi zmizel. Čus, já jsem další videa a tentokrát tady máme další Lucky Bloky po dlouhý době. Tady jsem dneska Vita. Ahoj. A my jsme se dneska rozhodli, jelikož dneska je ten konec školy, konečně budou letní prázdniny, všichni se na to strašně moc těšíme, tak dneska odbouchneme školu, jo, je to tak, odbouchneme školu, ne, jako dělám si srandu, dneska si otevřeme nějaký ty lucky bloky, konečně po dlouhý době, jo, ahoj, díky, je to. Máme tady dneska mapu školy, máme ji úplně předělanou do lucky block stylu, už tam můžete vidět ty lucky bloky, ne, úplně nahoře, úplně lákaj na to otevření. Otevřeš si vidět nějaký, co? Protože jsi to prostřední. Počkej, já musíš mě vysadit. Asi na záda, ne? Velká sena, jak dále tohle. Nějaký ber. Tak teď jsme tam. Oh. Yeah. Wow. Oh. Tak schválně já. Aha. Jsou ta pěkný šity, no. No nevadí, jdeme dovnitř a jdeme si otevřít nějaký ty lucky bloky, zase takový ty klasický věci, jakože já nevím, 10 minut budeme otevírat lucky bloky a potom si dáme ten pvpčkový fight samozřejmě. Takže jo, jdeme na to a teďka je momentálně 50, takže v celom to budeme končit. Tak jo, jdeme na to, jdeme otvírat, wow. Je, mě spadlo lucky bloky. Ne. My to. Zrovna jsem se ti chtěl vysmát. Kámo, já jsem se někde... What? Počkej, já jsem se někde spavnul a nevím kde. Dobrý? Ty to? Ano. Věř, že to seš? Je? Kde já to jsem seš? Taky umřel. A je, tak počkat. OK, takže jsme zpátky, když jsme tady a jdeme na to tady konečně jdeme otvírat. Tohleto, no tak to nevím. Já si sem zajdu. O! Aha. Je! Je! Kámo, vy to? Ano. Tady taková džuzna! Wow. No, nicméně... Ne. Žádný takový. Nic nebude. Hej, tady všechno bouchá. No, já koukám, mě to spíš přijde tady jakože unlucky bloky. By to nedával si sem unlucky bloky? To ne. Doufám teda. No, nicméně, já si dám kill. Protože nebudu tady půl hodiny... Aha. Úžasný. Tady někdo zase spadá dolů, co? Jo, hojme to. Já nemám to teda dál, já si dám ještě spam point, protože jsem měl spam point v té děuře, takže spam point, OK, nemá to. Tam právě... Co? Tam se právě něco stalo. Co se stalo by to? Ne, teď... A je! Dobrý, všechno to žije. No, všechno žije, to já nevím, jestli možná momentálně ta špatná věc, asi spíš, ne? No, malinko. Škoně! To jsou super. NEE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 
OK, co tady máme dále? Wishing Quail! Potatoes. Super. Ne! Oh, vy to? Ano. Takový ten potion mám. Ne. Jo. Oh my god. Co to je? Lucky Leggings. Nice. Já nemám nic. Jenom Lucky Sword. No, já mám, teďko se mám kámo, já mám momentálně Lucky Fishing Rod. To se hodí. Nevím k čemu je Lucky Fishing Rod, ale... Co jsem získal? Halo? Au, já se... Mi to říká, že your wishing came true, ale nic mi to nedalo. Já se přes ty malý šmejdy nedostanu. Studna. Máš? Co jsi dostal? Nic. To mám lucky boty. Je, já mám basky. Super. K čemu mi budou, to nevím, ale OK. Je. Oh, tak, hej, tak to bude až... OK, já si myslím opravdu, myslím, že... máme tady Bobíka. Bobík se přišel na nás podívat. Bobík. Je, taky barák ze slimu, jak jsi říkal. Čau! Čau. Ne! Probiť. Ježišmarja. Akát, docela špatný je to, že opravdu...
já chci víc z toho baráku a nejde to, protože tady jsou ty slimy všude. OK, a přeskočím tam nějak Lucky a jdeme někam. No skvělý, Magma Cube, jo, úžasný. Máš Lucky Villager tam, jo? Já, jo. Já chci taky. Lucky Punch. Je, a je. Ne, já umrnu. Magma Cubeové, pomoz mi. Já tady moc umírám. Jo, tam bych nechodil, tam je to fakt docela... Tady jsou všude! Je... No. Počkej, nemá to, to nastavený nějaký na... Proč to máme nastavený na hard? Aha, no, tak... Tak easy máme, super, trošičku... super potion. No, mobů trochu jako... Máš taky super? Jo. No, tak, tak aspoň to nebude tak moc OP z mý strany. To bude Lucky Rabbit. To nevím, ale já mám kolem sebe spidery, ne! Ne, to jsou silné fišky! Ne! No tak nesnáším kovadleny, ale já vidím, že nesnášíš kovadleny, ale já mám tady silver fishky. No, ty jsou ode mě malinko. Ne, ne to jsou malinko. Moje, já jsem dostal blindness a najednou jsem prostě, kolem mě se prostě vyrojili všude. No, tak to si užij, jo, tak to vidíš. Děkuju, děkuju, vy to, děkuju. Pak, za málo, tady možná. Oh, diamanty, super, to se hodí. Ale mám jednu otázku. Ano. Ta velká ryba, co tam byla, tak něco na mě hodila a najednou jsem umřel a spadnul jsem dolů. Aha. What? Vůbec nevím. No, nejsme ber... Oh, co? Ne, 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 ne! Ah, bože. Wow. Co? Nic, co nevadí. Zničíme se těch Lucky bloků. Já jsem byl za tebou a najednou jsi zmizel. Co to bylo, sakra? Ty kráso, no jo. Je, ne. Vy to ne! Ježišmarja, ale to bylo jen tak, tak ty kráso, to ti řeknu. A Lucky Bow. Chudák, tyjo, tohle ta škola. No, to je chudák, ty kráso. Jako, ale tak to musíme s... Tady ta džuzra. Je. Yeah. Guardian, bylo? Mám mining fatigue. Díky, Guardiane, díky. Halo? Počkej, já mám milk, nice, asi ten milk vezmu, se napiju, počkat. Žádný mining fatigue už nemám, super. Oh. To bouchne. Ne! Jak to předvídal, ne, ty kráso. Vlastně jenom čekáš, jestli to náhodou nebude něco lucky a najednou to bouchne. Wow. To bylo tak tak. Žiješ? Jo, žiju, dobrý. Já mám mining fatigue. No, fatigue. Fatigue? Co mám dělat? No, nemůžeš jaksi asi po dobu 5 minut nic. A je, aha. Si děláš srandu? No, no. Já potřebuji mlíko. Alebo se zabij. Jo, můžu se. Si vyber. Buď mrtvej Vita, nebo nic tebe. Dobrý, už to nemám, to je lepší. Dřevo. OK. Tohleto. Já za těch 10 minut nic nemám. Co to je za nějaký horsemana? Lítajícího! Co? No tady normálně nějakej skeleton na mrtvém koni. A lítal. OK. Oh. Co to? Oh, to beru. Co to je jenom diamond? Co máš? Mám lucky, dvakrát lucky boty, lucky legíny, co? Lucky chestplate a to jenom protože... Protože co? Jak jsem dával, jak jsem tady zastavoval tu zeď, jo, jakože. Jak jsem těma lucky blokama. No. Tak jsem tam šel random a vyzkoušel jsem to, teď jsem umřel, to je jedno. A tam prostě lucky potion, to lucky si děláš srandu. Jsem si hodit kill, protože jsem tady uvězněný, skvělý, nemám žádný pickaxe, nic nemám. Tady jak lítá ten kůň. Ach jo, no nevadí, tak jo, vezeme sem, tady, já vím, že tady, jo, tady těch lucky bloků, nice. Ale to padlo. Sword, no, to je špatný. Vyškej, nekde mě být. Dobrý, vyškej true. Pane bože, to všechno bouchá, já proto umírám. Oh. Dobrých 52 diamantů. O.
ne, nech mě bejt. Dobrý. Ty krása. Takže mám chodit, tady to všude je úplně povouchá. Jo no. Co to je za ten, co to je? Lucky pickaxe, nice. Oh. To beru, to, oh, to moc lucky teda nebylo. Kdo umřel? Uvěznil mě to zase, skvělý, do vody. Prostě. Paráda, to se vyplatí. Oh, ok, tak já se čtyři kill rovnou hodím. Máš taky jo? Jo, jo, já jsem dostal. Už tady hoří kuň. Tady, jau! Jo, slyšel jsem to. Slyšel jsem to. To bude strašně, tak schodíš, zabíjíš to taky boky. Teďka najdou. Já tam momentálně jdu za tebou. No já teďka ti říkám, že tady teďka pouše ten tečku. No a co říkám? Dobrá děhura, no. No paráda, no, už se dostanu dál zase. Ha, taky byli, že co, za diamanty mi nabízíš co? No samý shit, já potřebuju armor. Tam jaký byli, Lucky Villagersi byli, jo, jo. Creepři. Vy to. Ano. Ne! Je! Tady jsou creepři všu... Bouchá to, bouchá to. Ještě 15 sekund. Villagers, tady, creepři jsou tady. Vendele, už bychom asi měli kraftit. A 0-1, jakož jsme tam ještě něco dělali, tak no. Jakož jsme tady ještě něco dělali, tak si ještě otevřeme nějakých pár Lucky bloků, jak já nevím. Řekněme třeba každej teďko 5. Jo. Každý 5 Lucky bloků. Potřebuji diamanty. No, já jich mám docela dost, tak. Jeden. Druhej, ha, Lucky Villager, co mi... Jak si sem, že se ty samý shity. Za 20 diamantů, už je to za 20. 3. 22. 4. 2 diamanty. Pozor, pozor, pozor. To si děláš, sranda! OK, to byly 4 a poslední Lucky, prosím. Hle, to otevřu ještě, to ještě není. Potřebuji dva poslední diamanty. Tak to si nějak sranduš! Poslední Lucky blok. OK, Lucky Villager, a co mi nabízíš? No, Lucky Potion mi nabízíš. Mě zabil král. Co? Killer Bunny, haha. Dobrej Killer Bunny, no nicméně. Oh, ty máš věžičku, nebo věžičku, pyramidu, co tam máš, schválně se zvědavej. Diamantový věci, hej tady je to, to je Lucky Snap, ne? No to si piš. Ne, co máš? Lucky pickaxe, lucky bow, lucky shovel, enchant table, no. Kde jsi to sebral? Máš to tady bylo v jednom. Je. Yeah. No, nicméně já bych potřeboval tady jako se nějaký toho villagera, ty krásy. Vendeli, to mi neuvěříš. Co máš? Lucky chest plate, lucky lucky. Jak jsi to, kde? Tady to doma. To není možný stát, ty... Yeah. No nevadí. Nicméně, teďko jo. No, co? Já mám plný inventář lucky věci, já nemám lucky match, protože mi chyběly dva diamanty. Já ho mám. Aspoň něco lucky. No, nevadí, takže jdeme teda asi udělat nějaký věci a za chvilku jsme zpátky, uděláme si nějaký ten PvP fight a bude to, ty kráso. Takže jo, teďko momentálně si jdeme tady dát ten PvP fight, ty kráso, jsem to dost zvědavej, protože jak vidíte, tady jsou ty tři věcičky u mě a tohleto. Ale vy tam má všechno lucky, jo, takže já jsem to celkem jako dost zvědavej. Já myslím, že do toho můžeme asi jít, co ty na to? Jdeme na to. No, takže... 3, 2, 1... A asi můžem, no. Tak pojď mi to. Ježiš. A je. Já nechci říkat, aby to nějak jako nevadí, no. Kde seš? A, je tady. Tak pojď. Ty krásu. Tak pojď. Pojď mi to. To mě napadlo, já nemám žádný goldeply, ty vždycky jsme měli goldeply, já teda žádný nemám teďko. Já jich mám asi 5. Ty chuju. To bude docela dlouho. Oh, co? Didi, vůbec nechápu, jak takhle to bylo rychlý. Opět totálně. Já jsem čekal, že ještě tady budeme tak půl hodiny válčit a... Já taky. Aha, no, jak jsi se kouknu na ty potáky, co mám všechno na sobě. No.
mám se bát, si hodně to nazval. Jako Absorption 4, Saturation 4, Health Boost, Night Vision, Invisibility, Water Breathing, Resistance 4, Regeneration 2, Jump Boost 3, Strength 3, Haze, Speed 4, Ježiši Kriste. Dobrý, no. Ty krása, tak to nechápu. Nicméně, portneme sem bytu. Teda, jestli tady někde je, nevím. A furt... Je tady, Já jsem hodně čekal, že jak jsi říkal, že máš prostě ty gold apply, tak... No. Že to nějak půjde. No nicméně, to bude asi tam všechno, já jsem momentálně invisible, nevadí. A uvidíme se u nějakých jiných lucky bloků, mám teďko, jsem jako začal si stavit trošičku nějak ty mapy, takže můžete se tam nějaký těšit. A mám jich docela dost, takže si můžete si těšit. No, takže tak, a no, to... Děkuju, to bylo asi všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud je určitě dejte like, určitě se pojďte na bytu v kanálu, který máte pojďte videa a to bylo všechno. A tak jo, ještě bouknem bytu, já se k němu dostanu, protože s tím speedem bych mohl, co? Ještě. A čus.